Nebo jo. Počkej. Tak a jsme přímo před skateparkem. What's up? Je tady video na YouTube. Jsme v Třeboni, přijeli jsme skateovat, čekáme na Kumeta, pojezdíme a určitě něco natočíme, takže... Sleduj to video. To je celý. To je celý prej. Let's go. Tak my se zatím jdeme rozjezdit, počkáme na Kumeta a pak vám natočíme nějaký tričky. Udělám no slide kick dneska. A víte, co je výhoda tady toho skateparku? Že když jsi tady na podzim a padá všude listí a bordel ze stromu, tak to nikde není. Tak to tu nikde není. To je paráda. A je tu i pítko, což je mega super, protože nemáme vodu. A většinou to nikde není, takže tohle to ceníme. Tak jo, tak zatím. Tohle je takový na rozjezd, no, taková malý takový jako půl bazének. A to mi vyhovuje, protože ve velkých jezdí neumím. Takže tady v těch malých je to akorát pro mě a pro důchodce a starší lidi. Takže fajn jako, dobrý. What's up? Čau. Čau. To tak bolí. Ale prostě ta hrana je malá, až mi to vůbec nesedí. Ale je dobrá, ale mně to nejde. Tady je. A je v něm i ložisko. A je to opravený. Tak se to dělá. Zase nehoda. Já nemám peníze na nový tracky. Má pršet, já jsem na motorce, takže musím jet. Čus. Miluju to tady. Se to nezdá, ten park je takový zvláštní, ale prostě nabízí všechno, co potřebuješ. Jako pro závodníky to moc není, no, ale pro techniky, jako jsem já, to je pro ně dělaný. Já jsem hrozný technik. You can't go on like this. I tried counting sheep, but there's one